84 cm, 480 kg, 24 let, za Pony Alešno, polský bojovník, mladžický polský šampion za rok 2017, na svém kontě má 9 vítězství, 2 porážky, Přemyslav Vyněda, Modrý roh. Roh červený, 186 cm, 480 kg, 22 let, nastupuje za Pretorian Fight Club Ostrava. Bilance, 7 zápasů, 7 vítězství, 3 KO, Ondřej Korš! Pravidla K1, 3x3 minuty, váhová kategorie do 84 kg. Ta duel podle pravidel K1 3x3 minuty, váha 84 kg. V rohu červeném Ondřej Korč, Pretorian Fight Club Ostrava, a jeho soupeřem je z Polska Polonia Jim Leśno, Přemyslav Vyněda. Je jistě výborný a tvrdý zápas dvou skvělých fighterů. Zvláště pokud sledujete kariéru Ondřeje Korče, tak ten vždy předvádí velmi tvrdou štípanou. Zatím je neporažen, bilance 7 zápasů, 7 vítězství, 3 KO. To velký talent, svěřenec Jakuba Pretoriana Gazdíka. Která už se představil na špičkových srbských akcích, jako třeba je Enfusion. Vypadá na nějaké zranění. Bylo opravdu velmi rychle jednom brdem low kicku. Vidíte, ze záznamu se můžete podívat, to přistálo. Ono to šlo do obrany a vlastně přes holej, možná spíše přes lítko. Nejrychlejší duel dnešního večera. A je škoda, že se nám nemohl Ondra teda předvést ve své formě, protože on je určitě výborně připravený a předvedl by nádherný zápas.